Ahoj, ahoj, zdravím vás, velký mistr Craftman vánočního speciálu. Vypadá to, že už byl Ježíšek tady trošku dřív u mě, protože vypadá to, že jsem nebyl tak moc hodný, ale jak se tam podíval, měl jsem tam toho dost. Ale podíváme se hezky na to. Asi 6 dárků jsem dostal. Ale zaspíváme si Krafovou hezkou písničku. My 3 krafové jdeme k vám, štěstí, zdraví, vinčujem vám, štěstí, zdraví, vinčujem vám. No a je to. Hvězda pořád lítá. Ježíšek ještě není narozen, protože tady nic není. Prasátka vám dáme. Máme tady návštěvu, to jsem se ani nevšiml. Máme stromeček a jdeme rozbalovat dárky. Já už si těším. Brnění, tak to si nechám. Brnění, jo. A dokonce diamantový, škoda, že on tak to si pak nevenčantím. Učit se na ryby, tak to si beru, to beru, určitě. Co tady? Ježíšmarja, na všechno diamantový, to nějaký zvláštní kurňa, to se byl tak moc hodnej. Nebo to někdo ho podplatil. Co bude ještě v té tomu? Zlato! Oh, ty vogo, to je dost ale. 25 dohromady. To beru. Teď jdu se rozmýšlet. Který dárek dřív. Jestli tento, nebo tento. Tak tento. Hezky. Dokonce 21, tak to beru. Stojí to. Ježišmarja, to si dělají srandu, ne? Smaragd, kolik mám? 34, tak to je dost teda. To si nechám. Hele, kamaráde, chceš taky něco? Mám ti udici. Hej, kamaráde. Kamaráde, neutíkej, ahoj. Chceš? Počkej, já si jenom něco vyberu. Co bych ti dal? Udici. Ty bych si mohl doma vyrobit dost. Promiň. Na, tady máš. Veselé Vánoce. Trochu si teď zaletíme a na konci budou poděkování a všecko přání pro všechny, přání pro všechny, co tam napíšu. Trochu si teď poletíme, vánoční lítání. A na konci zapneme si písničky rokové. To bude dobrý. A dokonce vánoční. Takže veselé Vánoce všem, kdo se na to dívá.